dáno prostor po zhodnocení zápasu, máš na Trkovi. My jsme samozřejmě rádi, že jsme se dokázali vyhrát, protože jsme si vědomi síly domácího prostředí tady do Tatranu. Povedl se nám po útočné stránce vstup do utkání, kdy jsme v první čtvrtině dali 34 bodů. Vyšla nám přesně taktika, kdy jsme se snažili o co nejrychlejší přechod dopředu. Tlačili jsme na domácí tým, donutili jsme jim několika chybám. Už to vypadalo během zápasu několikrát, že ten náskok navýšíme, že půjdeme přes 20 bodů, 15-20 bodů, ale lehkovážnost či ztrátou koncentraci jsme dovolili domácím snížit. Ty sebe menší naši šanci, naše zaváhání využili. Několikrát se vrátili do zápasu, za co tím zaslouží obrovský kredit. Že to utkání ani jednou okamžiku nezabalili, i když to bylo v průběhu třetí čtvrtiny 20 bodů. A my se musíme do příště vyvarovat tady těm ztrátám a být stále konstantní v průběhu celého zápasu. Děkuji. Domácí trenér. Gratulace Pardubicím u vítězství. Dneska ukázali, proč chtějí hrát nebo hrajou evropské poháry. Mají tam 10-11 hráčů do rotace a tím tlakem, zejména v prvním poločase, nás donutili 14 ztrátám po prvním poločase, což byl jeden faktor, a druhý faktor byl Radek Nečas, který nám dal body, které jsme vlastně čekali od něho, s trojkou. V druhém poločase, já si myslím, že Pardubice polevili v obraně, že na nás vyvíjeli takový tlak, takže jsme se dostávali do nějakých pozic, dali jsme nějaké trojky. Vrátili jsme se do zápasu, bylo to tuším minus 6 jednu chvíli, ale pak zase stupidní ztráty naše, které nás dneska potopili. Měli jsme jako 24, dostali Pardubice. My jsme dneska dostali potom do hry sami v tom druhém poločase, protože si myslím, že kdybychom se přiblížili ještě na nějaký menší bodový rozdíl, tak bychom mohli šli na nějaký lepší výsledek. Nicméně Pardubice ukázali, proč hrajou evropské poháry a mají stabilní kádr a proto zasloužili vyhráli dneska. Já bych řekl, že dneska byl ten faktor Radek Nečas a Joby Wall. Tak je Radek Nečas. Prostě tisk. Tak, končím tuto tiskovou konferenci. Čas po cestu.